Blízko. S chlapů na směně je už dávno má druhá rodina. Každý třetí den spolu prožíváme situace, které ještě víc prohlubují naše vzájemné přátelství. Jedu z přednášky o posttraumatické péči. Jsem na dálnici. Přijímám hovor od Pavla, který je velitelem naší stanice a zároveň naším lezeckým instruktorem. Zanedlouho máme jet společně trénovat s lezeckou skupinou soukromně do rakouských Alp. Myslím, že volá kvůli podrobnostem, ale Tom měl nehodu. Tón jeho hlasu napovídá, že je to vážný. Odmlčil se. Zastavil jsem v odstavném pruhu, i když jsem vzal hovor pomocí handsfree. Pájo, je to hodně zlý. Je. Promiň, jen jsem ti to chtěl říct. Budu končit. Snažím se vstřebat novou informaci a v duchu se modlím, ať to Tom zvládne. Hlavou mi proběhne celá jeho rodina. Při výcviku lesci slaňovali do jednoho z dávno opuštěných lomů. Kotevní bod lana nevydržel. Tom se zřítil z výšky 30 metrů. Dostal okamžitou první pomoc, kterou mu poskytli ostatní. 13 minut od pádu si ho přebrala lékařská posádka letecké záchranné služby. Tom umírá na následky mnohačetných vnitřních poranění ještě během letu do nemocnice. Všichni jsme na dně. Zůstávají tu po něm dvě malé děti, žena, rozestavěný dům a 9 chlapů na směně. Na poslední rozloučení se ve slavnostní uniformě přicházejí rozloučit ti, co nejsou ve službě. Směna přijíždí v první cas, v zásahových oblecích a s přilbou v ruce vzdáváme poslední hold. Naše profese je založena na tom, že hasič jde na místa, kde se někomu děje něco, co pro něj není dobré. Proto hodně našich zásahů bývá protknuto takovým smutným tichem. Po smrti Toma nás tohle ticho provází ještě dlouho.